Takže ahojte lidi, dneska vás vítám u nového videa, kde bychom si mohli představit všechny postavičky, co se ukázaly v třetí sérii Ninjago Dračí povstání, kromě Hroubyho. Toho nemám. Takže tady bychom mohli začít hezky Niou. Tady. Druhýho bychom se mohli dát Lloyda. Třetího tady Zejna. Pak bychom si sem mohli dát z toho Káje. Pak bychom sem mohli dát Koula. Pardon. Pak bychom sem mohli dát Rouga Jaye. Ten má toho obličej. Bohužel má jenom jeden, ale alespoň nový nějaký. Pardon. Takže další postavička, co by tam mohla být, by mohla být tady Sora. Má tady klasický ty dvě svý hlavičky. Dobrý. Jako dalšího bychom se mohli dát další postavičku bychom se mohli dát Wildfire. No, škoda, že má jenom jeden obličej. Takže ho dáme hezky sem. Bychom se mohli dát Pixel. Tady s tím obličejem nebo s tady s tím. Tam je hezky family friendly. Jo, dáme ji sem. Takže další by mohl být tady Padlý Ninja Arien. Taky má jenom jednu hlavu. Tady jeden obličej, pardon. Pak bychom se mohli dát Mora. Což myslím, že je hodně dobrá postavička teďkon. Lorda Rase. Ten nemá nic takhle, ten má jenom obličej. Pak bychom se mohli dát takový, tady toho dračího válečníka bez křídel. Pardon. A dračího válečníka s křídlem. Pardon, Tyra. Tady máte druhou hlavu, pardon, že jsem ji neukázal i u tamtý postavičky. Počkat. Pardon, tak jsem zjistil, že ty křídla by tam moc nešly, takže tady máme Tyra bez křídel. Takže další bychom se mohli dát a finální zakázanou 5. Takže tady bychom si mohli dát Drixe. Tak. Zarkta. Jo. On má takhle ty dva obličeje. Mně se víc líbí tady ten. Takže dáme ho sem. Pak bychom se mohli dát Nokta. Ten by šel sem. Sem. A pak tady, co by jsem byl rád, nevím, je to i na vás,
jestli byste se koukali na moje nový video, kde jsem udělal custom rocks a kur. A ty jsou poslední, takže rocks bychom mohli dát sem. A kur hezky sem. Nevadí. A to jsou všechny postavy, co se dají udělat a takhle. Já jsem neměl moc ty dílky na toho Robyho, alebo bych ještě zkusil na nějaký dílky kouknout a když tak ho udělat pro vás to video. Tady mám docela rozpanáčku, takže bych se mohl kouknout, jestli tam nějaký z ničeho se nedá něco postavit. No, takže tady mám, teda si to jenom shrnem. Tady máme Neil, Lloyda, Zayna, Kaje, Wildfire, Soru, Roga, Koula, Pixel, Arina, Mora, Rase, Zarkta, Drixe, Tyra, Dračího válečníka, Nokta, Rox a Kur. A podle mě se mi to dost povedlo. Takže budu rád, jestli se vám líbilo tento video a když tak mi napište do komentářů, jestli bych měl udělat ještě někoho z Ninjaga. A já se s váma loučím. Ahoj.